prknech divadla Radka Brzo Bohatého ožila hudební legenda Freddie Mercury. Muzikál Freddie režiséra Karla Janáka je inspirován životním příběhem této hudební ikony 20. století. Freddieho život, tak prostě to je strašně krásný, dramatický jako příběh. Ta postava sama o sobě je hrozně košatá a není taková jako jednoznačná. Freddie na jednu stranu byl hrozně jako do větru a tak na druhou stranu uměl strašně věrně milovat, nebo byl hrozně dobrý přítel a zároveň les těm kamarádům strašně na nervy. Na sestavování příběhu se spolu s režisérem Karlem Janákem podílel také Peter Freestone, který byl dlouhá léta Mercuryho osobním tajemníkem. Žil s Freddiem, byl jeho blízký přítel a on nám vlastně dával ty informace, když jsme si nevěděli úplně rady, tak jsme se ho ptali, jestli by to takhle mohlo být nebo takhle. It is the journalist. Víte, je to příběh novináře. Takže nakolik věříte tomu, co čtete v novinách? Já jsem musel každý den nakrmit tu bulvární bestii, aby ona zase mohla nakrmit vás. I mean, there are facts in there. Myslím to tak, že tady jsou fakta, ale samozřejmě, když vymýšlíte příběh, některé věci pozměníte, ale to je v muzikálech přirozené. Vedle známých herců, jako jsou Rudolf Hrušínský nebo Jiří Korn, obsadil režisér do hlavní role Michaela Klucha. Ten je už 10 let lídrem skupiny Queenie, kde Freddie ho věrně interpretuje. Co se týče hudební průpravy, tak tam jaksi už připraven jsem, byť tedy některé věci se krapet měnily, ale byla to skutečně výzva, přece jenom ten člověk žil, všichni ho znali, jak vystupoval jsme mediálně a určitě je i tady důležité, aby se člověk do toho jaksi vpoložil. Nejtěžší věc je asi zpívat ty písničky, protože každý je zná úplně věrně a je to těžký vysoký zpívání. Takže moje příprava byla vlastně zpočátku nejvíc právě založena na tom, abych to vůbec zaspíval. Hrát jsem zvyklá, ale zpívat k tomu ne, takže užijte ten zpěv a ty písničky jsou krásné, takže jsem nechtěla nějak zkazit. A tady s těma muzikálovými esama na jevišti jako Jirka Korn, Roman Tomeš a samozřejmě Freddie, že jo? Tak to byla, říkám, jako velká výzva. No? Freddie je v průběhu toho příběhu dost různorodý a ty polohy jsem chtěl chytit, aby to pak lidi chytlo u srdíčka. Před lidmi byl Freddie tím, koho jsme všichni znali. Dokázal mít na dlani celý svět a všichni jsme si tak nějak mysleli, že ho známe. Doma byl ale spíš tichá a velice skromná osobnost. Byl šťastný, když mohl jen tak sedět, hrát si se svými kočkami a pít čaj. Premiéra muzikálu proběhla 14. a 15. dubna. Následující nejbližší představení proběhnou v době od 23. dubna do 21. května. Vstupenky je možné zakoupit na webových stránkách divadla Radka Brzo Bohatého.